Tak a já jdu teda kam? S Kentaurem nebo na trojlinku dolů? Začněte na trojlince. A určitě jednu vardu určitě hnedka vražte Kentaurovi, mě dejte tanga. A... Everybody gets in. A já budu chtít se nějaký solo ring brzo, že? Já tam ale budu... No, prostě solo ring a tranquilky. Tak ty tam budeš na expa, jestli to dole bude vypadat dobře, tak mi zarotuje mliče nahoru, aby ti tu vlnu přibral kleži, že? A nebo ti tam můžeme poslat konec konců i Abadona, abys to tam zase, abys to mohl přežít, záleží, můžeme tam oba supporty. Ale ještě chci jedno tango, někdo? Jo. Tango? A... Ještě jedno chceš? Rozumím ho. Ano, chci jedno tango, ano. Ano, výborně. A... co teď? Jo, lič, že který půjde vlevo. Ty bys s Kentaurem mohl pohlídat rovná hoře, bych pohlídat rovná hoře, ale naše prvořada priorita je, aby farmila Spectra, pak já a nakonec ten Kentaur, jako tam on se půjde, jestli všechno bude probíhat normálně, jestli dole bude solo a vydrží se tam s Obadonem. Může mi tady někdo skautovat? Spíš asi ne. PPD na něm má trank velký a solo ring. The game is on. Bom, všichni šli doprava. Ale kde jsou? No, protože jsme tam stále dva. A to nebylo moc dobré, protože se mě blokla, takže jsem jen z těch, jak je přijdeno. To je to strašně náhoda s invokrem blokovat tohle. Můžu ten radiant. Nikdo nejsou, ani nahoře ještě nikdo neproběh s tou lineou. Ne, tak nahoře je dům. Takže jsou to dům, to vypadá, že je nahoře. No, to je tak, jak jsme očekávali. Ok, tak jestli dole jsou tři, tak tam zůstaňte tři. Tady je Varda. Já tam to jsme dopadli špatně, jak to pro nás. Můžu si koupit... A koupím Santrine potom. No já chci koupit už, no. No. Když máte druhou Vardu, tak jí dejte... ...to sem. Jo. Na ten cliff. Vidím, jestli tam tady si klikal? No nějak, ať na ně prostě vidím, když na ně půjdu. Tak to nám spíš tady, ať vidí na runu. I see. Papej creepa? Ono by už rád u nich zase. Co? No, XP akorát. Mhm. Fuck. Follow me. Patrně okom. Pojďte, pojďte, ano. Dobrý, já jsem, já klidně ztratím tu, ale hlavně jsem zničil Vardu, víš? Tak. Aha, oni to tady zablokovali, ale kde, kurva? Těžko říct. No. Chyba, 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 chyba. I should say so. Ale nevím, jestli chceš dělat, protože tak. Jo, nechci, já mě to... So be it. I just might. I ride. Things are... I travel with the mist. From the mist. Yes. Ten Venom poplal poslední tango. Já jsem to chtěl na něj, no, protože má nejvíc hitpointů tady. Jo, no, dobře. To bude nejlepší cíl, než na to nexe, který se regení zase prostě. I might at that.
things are really as they seem. Like shapes in mist. Chceš to schodit rovnou, nebo ne? No asi ne. Tohle dává damage toho. Chcem, že si bych do týhle hry nechtěl jít Vanguard. Tak můžeš jít určitě něco, buď můžu si poslat tak vám nerozumě napadit něco před. Jdu pro ten hejzl. Okay. Pro nás, co si můžeš poslat, no. Chybí mi ten dům. Jak teda dala? Má Spectra Farmu? Má něco? Jo. Kdyby tam Doom, ale nevím kde je. Ty šlo možná něco. Jsem mohl jít do lesa, ne? Pomohl, jako tady mě bym nechal prázdnou linku. Ty šlo něco sežrat, jo? Tak máš šestku? Nemá, to určitě nemá. So I have sworn. I see. Na mě někam zmizeli ti jejich supporti. A Venom jsou, tak no, může se někdo objevit, no. Mám se hodně bát? Ty ne. Viděli jste tam, však je zahlaště, kdyby byli dole, jo? Veno je tady, pořád. Veno je tady, ok, tak já se zvracím zpátky. Ok. Jak tady víc, než by měl být. Jdeš sabadonem? No, lidi mám na tom. Jo, díky. Dobrý, kašel na to. Já koupit boty, no to je jedno. To je taky dobrý. Nějaký skránky, ale byl schovaný vlh ve stromech. To. Tam čekal, no. Mírně to laguje, nevím jak vám. Ale je to dobrý učka, Sofina. To je ono. Asi mi to šlo i bez ní, já jdu zase dolů pro runu. Double damage. Jak tady myslím? So I have sworn. Two deaths bearing down. To zase neschovává někdo. Bych tě mohl dát ty vardy. Něco zabij. To je hrdý mentál. To já ti dám ty vardy, ne? No, to spíš píš je to, já budu to, já si nazbírám nějaký XP, já mám dvojku. Tam jedu něco. Bude fucker. To už je pryč, co? Kdyby mi ten dům. Vedeme tady. Vláš prdel. Tak, nejsem naši. Pak! No, klidně běž. Tady je tenhle blbeček, že? No. Tady je někde fucker, ale za námi. No, tím nic neuděláme. Už asi nevíme. I ride. The mist moves. Chybí mi dům, a je také tady. Ain't seen this many trees in a long time. Já už to tady nenechám na týleně. Yes. Teďka někam odešel, předpokládám, že něco killnout do lesa. Máš šert tam, fucking shit. Zavřu. Pustějučko. Důmem na sebe, myslíš? Oh, super. Vím, co kam třeba padá. Ráda, super. Táhni dozadu, běž se vyléčit, já si do dna sbírám XP. Ne, já mám milion regenů na sobě. Není to farmy, já budu stát tady no, zadí. A... Ne, tak jako to ne, to, když už tak to farmy ty, že jo, ale mě šlo o XP. Viper, tak, co jsi to udělal?
Co si to udělala, proč? To moc dobře, no. Já nevím, co do mě zaútočilo. Já jsem spadl, co mě zaútočilo. Já nemůžu portit, Fimilita, já jsem zachránil svou Kirana. Který se tam pak nechal zabít. Ne, já jsem se zabil sám. On se nenechal zabít, tam nikdo nebyl, on tam byl jenom creepy, on prostě dal double edge do creepu a užel na jeden. Takže to prostě feednul. Mám jít dolů, teďka? Pachu. Nebo mám zůstat nahoře a zabijem toho, já ne. Tady jsou, jo? A jdou na mid. Hele, hoď ho. A co mám udělat? Zase se na ně podívat? Hoď si pak na jedničku ten tu pasivku. Nebudu si dávat pasivku. Na jedničku, to je dobrý pro tým. Bacha, na tom jdu, já vidíš, jak tě obchází. A tak tady to pušnem. Já tam nejsem, já si jdu pro manu, já jsem jenom tam sbíral XP, dokud si tam nebyl. Okay. Ty se nenechytí, tak ti neoběhnu, já musím potom se jít starat o spektru, že jo, která... Je určitě na tom špatně, jaký znám. Zčečuju si na své pracovní podmínky. No, nahoru jsem, ona. A ty proč máš celou hudku? Proč nemáš už ten blink? Já to tak nechápu. Proč ne? Protože blink je OP. Zvlášť, máš v týmu... Máš v týmu exotic invokera. Bacha, náši. Aha. Okay. Just might. Spíš blokovali, aby nešli. Máš to. Tak parádi. Máš to. Přeskne na toho Abarona. Parádi. Tady bounty, jestli chce. Klidně si to si vám nehadí. A mám šestku tím díky. Já přeju šestku právě, teďka budu mít. I should say so. A dole je hejst. Mě taky jen. Tak dole. Tady dům. Už ví, jo. Chosen of Avernus. Ok, jde vám na mě ten dům. Jo. Jist. Teda se stáhnu. To se nezabijem, co? Bacha tady, jo, ať to nejde na jenom. Chybí mi Ogre, chybí. Ale chceš tam běhnout? No, já umřu, akorát. Did you wonder what that was like? Here it is. They disown their mid tower. Kurva na srad. Já jsem čekal, že tam on si podle mě teď mohl jít a chvíli do toho máčit. Stejně si umřel tak jako tak, já tím, že jsi tam byl a dal štíty na to. Bacha, žlutej stahuji se na to, tak tam koukám na to. Co to? Co děláš, vole? Máš ty? Ne, jsem se tady co odportím. Takže Dina jenu další věž akorát? Teď to není najednou, bojo Dina jenu, ty král. The other fellas disown their top tower. There, keep your chin up. Zůstaň tady někde. Vlastně žádné bombs. Já myslím si, že by to byl dobrý nápad. I might at that. To vám celý. Zkusím pošnout sporek, no. Dostáváš potku, jo? I see. Okay. Your top tower's getting all banged up. Wait, no, just some.
Tady bounty runa. Máš šestku s tím obrovou. No breaking through the dire structures for now. Almost feel bad for your top tower. Radiant structures must have been fortified. Oh, fuck. Your top tower's hurting. The other fella's bottom tower's done for. Real so much for your top tower. Okay. To byl sám, ty vole. Protože jsem špatně spočítal demáč. Páč. Protože mi jak nedošlo, že si tím můžu tady najednout, no. Pohoda. Jo, bez mě mi slov kury, ale. Jo, mám koupit druhý, jo? Ale go get him. Myslím, že to akorát jsem přestal ty blokal, ale ten pohled kurý přišel. No, nemám dole žádnou rádu. Což jiné budu mám vzít? Já už jsem to říkala, byl plný kurýr, blokovalo se to, takže teď mám vardy teprve. Dobrý, já mám díku, takže jdeme ho zkusit zabít. To jdu za vardy, to tam bylo bezpečné. Mám strašně špatný spell na to. Mám účko za dvě vteřiny. To je pár piče. Strašně špatné na to. Co jde? Dvané tam chcí, ty vole. Ty chceš? Proč tam nápad, ty vole. Proč tam skáčeš? Byl no. Nice counting. Space created. Spectra farmy. Ale dedečko, já to se vezmu. Inkantánem? No, vem dedečko, můžeme co popavit. No, vem ty ne spíš. No, ty seš range, já udělám hovno, já tam dám tak útok. Ty dáš víc útoků rozhodně, spíš já jdem tu. No, teďka tady něco. Máš účko? Mám. No jo, něco dříve. Třeba cháč, vám neskočí dozoru. To je pravý. Ty potřeba bránit mi. Ten mi dáme. Come on. Radiant's gone and fortified their structures. My fault. Oh, my fault. Can't do nothing about dire structures right now. Lič nám dělá meku? No já koupím Vladimír. Tam nejsem. Tam jsi strašně debilně. Tam jsem to zapomněl. Co tam dělá? Hrajem Radiant, ty vole. Občas nechápu, co činíš. Ten Blink bych čekal úplně na opačnou stranu, jako. A úplně bych ho chápal, jako, že ho dáš teďka ten blink, ale na tu stranu opačnou prostě. Ne, vole. Posledních pár her jsme hráli Dire, jo? Ale už je to jinak. Dobře, budu si to pamatovat. A aby ti to ještě trošku vypopet to hlavinku, příští hru hrajeme Dire, jo? Tak mám stavit Meku? A se to někdo jiný dělá? Já jsem zmatený. Já, Meku, určitě naučte se tyhle ty aury stavit co nejvíc, prostě supporty a při ty pozice, to jako... I ta pipa jako je dobrá, ale blinkem bych začal.
A Vladimíra taky, a ten Crimson Guard taky nebo špatný. Tak jako, to, něco z toho koupím, já teďka jako... Zvedem tu mě, že Vladimíra tak klidně můžeš. No, Vladimíra můžeš ty, Crimson můžu teoreticky já. No, jako nemusím mít úplně všechny v každé hře, ale prostě... Teďka už třeba, když nikdo nemá Vanguard, tak já jsem nespadl Crimson shit, ale... Ale... Totní jsou právě dobrý, Mekka je super. Všechny jsou suso. Tohle... Margi? Já se přesuvám pomalu dolů. Aha! Okej. Okay. Tady je Varda, tady je někde Varda. I. Nebo jestli už to možná vykontroval, když to koukal. Ne. To nedosáhl. Tady je. Aha. Tak už není. A druhou měli tady a to tam taky není. Pořád nám farmy z toho, takže všechno. Ten si co asi nebude vybrat. Bacha, bacha. Tohle no něco. Jo. Tady krouží. Já měl chodit víc s váma, co? So to pušoval? Uj. Budou runy. Jo, jo, tak já čeknu, když se pustím vás podaj, takže já tam když tak skočím účkem. A jdu farmit na vrch. Ten dům na tom midu, no. Ten posral, jsem tím dělal tučko. Já jsem tam nekoukal vůbec tu dobu. Furla, jsme klik. Okej, ale možná zabiješ důma. Kuda? Ty vole, Peťo, tam nejsi úplně dobře. Já mám haste, ale. Aha. Mají tady nějaký vardy? Jo. Mamčko, já jsem myslel, že se to odrazí. Ej, tady je hrozně, hrozně moc jich tady. Tohle možná viděli, ale... Asi o nás ví, co vypadá. Já mu tak. It is not mine to command. Já jsem creepy. Pacha, no jsem to ten žlutý. Kdo to je? Je to Safir, že? Pacha, mě tam dát. Vidíš, je tam. Safir, že tam hrdáme tím ohrožení. Já bych měl mít pipe, jestli jsem dobře, jestli jsem nezapomněl na nějakou součást. Ještě raz. No já mám toho, já mám toho Vladimíra. Mám, tak super. Já mám na úžku 40. Ale asi chceš tranquilky postavit do toho Abarana. No já jsem si to říkal taky, je už dost pozdě, ale pak jsem si řekl, že kurva, to je tak akorát na toho. A můžeme tam něco dělat teďka? Já nemám účku akorát, jo. Já taky, ještě 30 vteřin nemám. Tak můžeme. Dobře. Kdo má Aegis, jo? Kdo má Aegis, no. To zabijete, to zabijete teďka znova. Kdo mám to teďka. Jo, mlátí s tou spektrofonu. Nám nic, musím já nějakou střílet. Pěkně. That's a twofer. Abandon. Vyžírka. Dva auto a taky, a že se tam napálil vždycko, jo. Kámo, já se prvý jsem tam držel na živu toho z Kentaura, který je debil. Veď se ho chcípnul skoro, ne? Já byl, já jsem vyžíral úplně všichničko. No jistě, ale vyžíral si je všechny, protože ti nezabila jenom půlka z nich. A dal jsem pipu dokonce, tyhle. A máme ku. To já jsem myslel, že Meldor by mohl stavět Aghanim. Aghanim? Aghanim je čoča. Co to dělá, proboha? To redirektuje to damage do tebe, když máš účko. A srdce. Když popneš účko, tak zachraňuješ tým prostě. Tady to damage z nás do tebe. Protože tebe dobře, protože tebe to healuje, že? Tak
Tak jo, tak já koupím. A jsou to docela jako čočkový číslo, jsou nějakých 30% prostě veškerýho damage. 35 myslím, no. A jen by to bralo jakoby, když vezmeš jenom Ben Marcelo úzko, tak to je. Přesvědčili jste mě, už mám point booster. Stačí říct, asi jdu pro manu, no nič nepotřebuji manu. No to všechno se necháš takhle, jak se ukázat. Jo, no, kurýra se vám. No, dobré, já jsem jenom mu přidal. Jo, pak ho pošli ke mně akorát. Jonášku, toho logra tady, můžeme? Já nejdu, já ho zavřu. Já tam spoukneš, jo? To je chytno. Tady ježiš. Mike? Mike byl na enchanter. A dej ti tam ten kurýr. A vem si tu, ne? Teďka potřebuji kulibek, nech to nejde, zase se to je kurva. Už jsem tu bral svůj. Tam šlo zavardit, ale teď tam hodně nějak. Tady je na tom midu, ty vole. Jak hodně, hejstík je tady. Mám ten hejst vzít, ty náš nebo chceš? Já chodně já vám. Co se tam nahoře? Petra nahoře dostává čoču. Já jdu pryč. To nám tam spektra, na spektra poti pryč. Co mi já jsem smrtvej. Nemůže nic stát, vizi, nebo nevím, jak mi viděl ten creep. Jo, ale bych si stejně koupil ještě fejsky před tím, před tím agáčem. Ten kup. Pak ale nevím, jestli potřebuješ, jestli něco budeš máš. Co tam jdu tady teďka? Ty, vždyť jich tam milion, vždyť to vidíš. Jsou tam všichni, všechny tu šem spodek. A teďka se tam na nějakého spáčku. Šem spodek, farmíme Abaddona. Pohoda. Tím, že vidíš všude, kde jsou. No teďka máme skvělou vizi, no. Jo, teďka vidíme to parádně všechno. Teďka tady nějaký pograf, ne? Můžete podívat supportu Abaddon a někdo? Nekoupil vůbec nic. Má zase potřebuje si tak tužlo, vidíte, samozřejmě ruta. Paráda. Už to zajímavé, to bylo paráda, vole. Ok, takže to mrtvé. Dostal nějaký heal, pseudo, něco? No, ne, nechci si říct, ale já nevím, co bych tam dělal, jako. Na čem? To byl prostě celo pickle, začal. Já už jsem skoro sotrnil. Navíc i koupil nebo něco. Tam nedojde. To nebylo dobrý, no, já jsem se měl toho Safira tam vystrat. To bylo vůbec, co tam takhle nemohli, tak měl něco odpalen, tak chcem spíš backovat, protože já nemůžu nic dělat potom. No to je druhá věc, to už jsme si za ten bezpočet her s invokrem jaký mohli naučit, ne? Your bottom tower ain't all of this world. No breaking down the radiant structures like this. Your bottom tower's toast. Vidím, co to dá. O, můžeme tam ještě něco dělat? Jsem připraven podporu. No. Jdem, otáčíme. Jo. Ale já mám sám někdo, jsem ho bychom něco chytili. To tady toho stokera. No to asi něco. Kupředu. O. No a Ruše, bude tam už Roš? No. Ale za to máme dobrý line-up. Nebo by máme aury. Aura. A máme i velká. Už jsem spadal. Jo, je tu rok. To je mám. Arms for the dead. Mist. Komu to budeme dávat, když černý spektra? Vokrově? Vám.
Kentaurovi ne. Já nemám nic. To máš důležitější než Aegis. Zahodím teda, ty vole. Já si zahodím styka, ne? To je škoda. Někde mám tam styku doma, tak můžu prodat. Tak kdo? Ale vám to styku. Lich, nebo Abaddon? Co? Ne, budeme zpět. To je 200, to je dobrý, ne? Abych si, kdyby jste to měl taky stále, nebo si dobavit, takže tam. Já si myslel, že budu mělat Aegis. No, já jsem chvíra, nedělej to. Já bych tě pěkně vyžral. Asi je vezmu a pušnu tím mohým. No dobrý, tak necháme formy, že dál farmit Spectra. Farmit Spectra. To oni prostě strašně mám na zastavu, já se zatím na kufru na vrhu, budu tam zkoušet pušovat. No. Jako dokud bude mít takhle dobrou vizi, že pořád vidí na cibla, když bude to zkázat, tak... No, ale nic kam spěchat, no. A nemáš na vardy? Jo, vydrž, kup mi. Teda ještě nemám magáč, že se mi moc nechce, ale... Ty kupla, ten booster. Výmluvy. Jako vždycky. Jako vždycky. A pak jsou v džungli nebo se smoukli? No. Jsou v Kurírovi, když tak, jo? Nevím, když jsem skvělu zjídal ty vel tři vlny creepů. Já si hledám, já nevím. Teď vezmeš si, jo? Jo. What? What the fuck? Kdo tam chodí pro boha? No, z gun hráči, co s tím smíš? A Lučko asi tě úplně govnu, protože neprojí přes ty stromy, co? Tak už tam někde, ty vole. Jo, tak už jsme lagy, no. Krysujeme. Jdeme. Life Seatler. Já jsem si bloknul camp, já jsem odsos. Dva dokonce, jsem se postavil na Magic Bush a čekl. Já jsem chcípl, ale asi pušno, jdeš. To odportil, víc, s tou Spectrou? Mhm. Uh-huh. Dobrý. To je radši pro. To mám udělat Crimson, nebo se na to mám vysrat? Teď už ne. Teď už je pozdě, no. To nedělej. Krem jsem byla jedině, že začínáš vanguardem, když nezačneš vanguardem, tak ten impen podáváš špatný. To je taky falling off strašně. Doma, hane. To je problém mít tak přímo roce. Kurva, zmizela ta Maria. Vžil jsem do svého šampiona, mene Elzore, slyším. Cože? Že jsem vžil do svého šampiona. Ale do píči, jdi. Kurva. Tady je Barda, píči, tady nikdy musí být Barda asi. Teď je Varda tady. Viper ti tam jde, jo, nahoru. I might at that. Co se bylo mám? Že sám? No, než má to backup a... Jo. Mohli popnout možná. No, právě. Možná mají vizi. Pokud někam porti. Až to něco porti. I should say so. Teď. Promiňte na gáčku,
Oho. Dobrý. Velká tam tam. Tam už stojíš co? Pojď. No a tam to, ježiš, tam to budeš. Ježiš, ježiš. To hrozně spíš. The other fella's bottom tower's gone. Kdo navrhoval to otáčení? The other fella's left to die. Takže jsme prostě zapomněli, že Honzina nemá na poslouchat. Já myslím, že to je docela solidní trade. Ne, ale já nechápu, ty vole, jak se mnou dokázali držet krok, ty vole, já jsem běhal přes klify, vole, měl jsem kentaurovou účko, všechno. A ty zpátky pastři byli pořád za mnou za prdelí. Your mid tower's in a bit of a bind. To bylo pěkný. Your mid tower needs a little help. Radiance toughened up the structure. Já můžu na to dávat pokud, když tam bude někdo ještě. Jo, já se můžu portnout na tu věž, kterou teďka zničí, takže asi spíš. Ale spíš ty míry, jak se stále. Důme už. Proti těm vandám to je. Já bych si tady užíval pár creepů. Aha, no to jsou vardy, ne creepy. To jde ještě dál. Já jako by za vardy nic nebyl. Oh my god, mu právě dojel agáč. To jo. Jo. Děláte si za mě kozy. Ale ti tam helpnu, si vole. Ty píčo! Lol, to je píča, vole. No tak to je laker jak svině, vole. To mě posar, vole. To je buzerant, vole. To je fakt buzič, vole. No to bylo na piču, tak protože já jsem s tím zabít Miraxy, ale kurva. Nasrat, tak. Celý hovno. Teď máš vardy u sebe? Pojďme zavardovat vaše, já tě uchráním. Jo, jedno mám ještě. Ty bacha nahoře. Kam to chcem? No tak aby nemohli jít na roši, že jo? Ten posledně podle mě smětlo, ale stále. Kolik mě. Tam byla jejich centry, no. Ten roš už tam možná zase je, nebo ne? A ten spodek je můj, ten spodek je můj. Ani hovno. Ale můžete já to prozadit špásovou historku, kdybys chtěl. Jo, máš tady stack, tak se spektru. Nechá spektra, prosím tě. Ne, reportnu tě. Co tam dělal? Co tam dělal? Já reportu taky. Vole, tady něco, bude se tu něco dít? Pobiž ke mně, No. Sorry. Kavo, kolik to dává damage, vole. Bacha, ten nejnový se. Zvlád, svoj zvlád. Invisibility. I'm not ready. So I have sworn to you. Kdyby si taky slotl na hůl. Is a master. Karoše nám ono hovno. Again.
nějaký pušiček. I travel with the mist. Už je tam mít nebo něco. Vrtá retard se kloupila. Ten holzl polomrtvej. Pak koupil se vajpa. Dobrý, pošli jsme, forstli jsme buyback. No, forstli jsme dva buyback, jo. Já myslím, že s dalším rushem bychom to mohli jít ukončit. I just might. Alms for the dead. Dust na Viperovi. Někde tam mají vizi, nebo jsi tam šel na blon. Ne, a vizi tam jdou asi dát. Veno, hlídej Vena, ten má Vardy. No teď mi to tam zrušili. Oni tam mají sem tady na tady. Teď tady bojujou. Like shapes in mist. Teď ty vás tam zážitě půjdou a... Půjdu jako první, jo. Ten rush, teď už by tam mohl být, ne? Slouží tam iluzi, ale ještě nemám o to. Co? A dedečko, co? Nějaká skeptra? Nebo já to vezmu? Já to vezmu, já. Na bacha, oni tam byli kousek o tom teď. Je tu ten. Já to vezmu. Jsou tu, podle mě čekají na toho roše. Tak já mám srdce, takže... Já jsem jedná zase retard na pojím backup. To je ten agač, mi chybí 400. A co dost. Já myslím, že nás teďka šli nějakým smokem tady. Ten bohky ne. A byla je určitě náhada. Tak, pojď. Ale hele, tady jsou! Pojď něco! Jo. Tak Dušana. Dušana? Dušana, nevím. Dušana. Protože tady nemůže s ní skrýpa, jo, náši. Pirita. Nemůže? Ne, nemůže s ní s Trošana. Ne, nechci Trošana, ale chtěl bych to... Skrýpa na manuál. Nemůžu spirity. To jsi pro mě. Na ten pop, rychle? Na Abrahamovi, super. Asi taky říkám. Je to asi chytne dom, tak mimochodem, tady ta vantka. Jo, já jsem tak jakože skoro připravený, jo. I should say so. The other fellow's bottom rags is gone for good. The Dire went and fortified their structures. Po nich skákal. Nothing left of the other fellow's mid tower. The other fellow's mid rags won't be making trouble no more. Tam byl na sebe. Ale... Stíhli. Nebo byl bych se... Ale strašně mnoho ten posranej dělíče. Jo! Meka už byla, jsi se značil. No! Oh my god, reported. That's a win for the Radiant. Tak když v Praze přejmenovali letiště, tak přejmenovali úplně všechno, kromě Snídeci. Zapněli tam je úřad celní zprávy Praha Ruzině a teď řeší, jestli to mají přejmenovat na